Dobrý večer ještě jednou, vážení přátelé. S hostem studia Beta Svobodného rádia dnes je pan doktor Ivan David, europoslanec za SPD, kterého jsme my všichni, jak si to jistě pamatujete, volili a kroužkovali. Takže, pane doktore, dobrý večer, vítejte u nás. Dobrý večer, děkuji za pozvání. V první řadě vy jste napsal po tom šílenství greténismu, jak já říkám, tak jsem četl názor pana vašeho kolegy, doktora Matýse, na tu nemocnou holčičku, nebo holčičku, no už to není holčička, ale na to vypadá na to, tak. Vypadá tak, ano. A strašlivým způsobem se do něj naspaly neziskovky a všechny ty sluníčkářské organizace. A tak jsem se potom úplně s úděsem zjistil, že pan doktor Matýs, který ho považují za velkého odborníka, takže musel pod tím nátlakem raději rezignovat na, ne že by ho vyhodili z práce, ale na členství v těch různých státních organizacích a těch výborech a tak dále. Jak se na to díváte, pane doktore, vy jako kolega? No a je třeba předem říct, že jako v tomto případě nešlo o nějakém prolomení povinné mlčenlivosti nebo o to, že by pan doktor Matýs se vyjadřoval k osobě, kterou sám nevyšetřil, o které nic neví, jak se zdůrazňuje, že to jaksi odporuje zásadám americké psychiatrické asociace, ale jaksi Greta Thunbergová sama o sobě prohlásila, že trpí touto poruchou. Ona hovořila Asperger. Aspergerův syndrom. A čili to prozradila ona. Ano. A pan doktor Matýs byl dotazován novináři po tiskové konferenci, cože tedy tato porucha představuje. No a je potřeba si uvědomit, laická veřejnost asi neví, jak je to s diagnostikou v těchto případech. Je potřeba si uvědomit, že tyto syndromy jsou charakterizovány často větší řadou různých příznaků, z nichž některé nemusí být přítomny, a vedle těchto příznaků, které patří k tomu syndromu, tak existuje ještě celá řada dalších, které jsou obvyklé u některých syndromů, ale nemusí se vyskytovat nebo se vyskytují poměrně ojediněle. Čili jestliže potom on popsal soubor jaksi typických příznaků u této poruchy, tak tím nehovořil o Gretě Thunbergové, ale hovořil o tom, co obecně jak tento syndrom vypadá. A je třeba si uvědomit, že pan doktor Matýs je pravděpodobně největším jaksi znalcem tohoto syndromu v České republice, protože nikdo nemá tak velký soubor osob ve své péči s tímto syndromem jako právě pan doktor Matýs. Ano, on hovoří o 1500 dětech. No, jsem četl teda. To asi někdo upravil, já když jsem s ním hovořil, tak hovořil o tom, že jich má skoro 500. Jo, tak tam někdo napsal 1500. No tak jako no, každý další to nějak jako upraví. Ale i to číslo je velmi značné, protože to není úplně běžná porucha, s kterou by se lékaři každodenně setkávali. Je to tím, že pan doktor Matýs je na tom Ostravsku jaksi ojedinělým odborníkem, není tam příliš mnoho lidí, kteří by se zabývali dětskou psychiatrií a zejména jaksi touto poruchou, čili on má jaksi z velkého území víceméně všechny ty případy zná, čili on má osobní zkušenost, to není jenom vyčtené z nějakých knih. Samozřejmě, že jiní odborníci mu jaksi vyčítali to, že některé ty příznaky, které uváděl, se nutně nemusí vyskytovat u všech osob postižených tímto syndromem, což je pravda, ale on taky nic takového netvrdil. Jo? Čili je to takové nedorozumění a hlavně mám za to, že
že odborníci dnes jsou zatlačeni a nedovolí si se vyjadřovat, že daleko víc prostoru mají různí aktivisté, kteří vlastně vytvářejí tu představu o tom, co se smí a co se nesmí říkat na veřejnosti, což si myslím, že je velké zlo, protože už nemůžeme bez rizika říkat, co si myslíme, nebo co dokonce dobře víme jako odborníci, a musíme se někdy nebo se raději podrobíme, než abychom se dostali do konfliktu, pokud nám to nestojí za to. Pokud... Pane doktore, tam bylo v tento článku vytýkáno panu doktoru Matýsovi, že on dělal takzvaně diagnózu přes obrazovku, přes televizi. A potom jsem četl, myslím, že váš názor, že moderní metody léčebné se dokonce ve Spojených státech sestávají z nějakého simultánního přenosu těch odborníků, což souvisí s novým, řekl bych, náhledem na tento lékařský obor. Mohl byste to trochu to vysvětlit? Já to trochu uvedu na pravou míru, protože podstatnou část informací psychiatr získává v komunikaci s tím nemocným a pozorováním toho nemocného. A jestliže sama tedy Greta Thunbergová řekla, jakou má poruchu, a pan doktor mohl pozorovat její projev, což není nic nedostupného, neboť materiálu s jejím projevem je na internetu velké množství, tak mohl vidět, zda se u ní projevuje ten typický obraz té poruchy nebo nikoliv. Takže řada lajků se domnívá, že psychiatr je odkázán pouze na to, co mu ten pacient sám o sobě řekne, a že je povinen mu věřit. Tam jsou vizuální. Ale samozřejmě, i když spolu hovoří lajci, tak během několika sekund odhadnou podle způsobu chování, jednání, očního kontaktu, výběru pojmů, tak se dozvíte o tom člověku nejenom, jak je starý, jakého je pohlaví, ale dozvíte se, odhadnete i, jaké má vzdělání, možná jaké má povolání a případně i odkud je. Prostě během krátké doby získáme spoustu informací. No a pokud je někdo přímo školen a má zkušenosti s nějakou specifickou kategorií osob, tak samozřejmě těch informací získá víc, než někdo, kdo se může s takovými jevy setkat jenom nahodile. A ještě k tomu nadálku. Já jsem hovořil o tom, že existuje takzvaná telepsychiatrie. To vychází z toho, že jaksi psychiatři nejsou jaksi hustě zastoupeni jaksi v každém prostředí, takže často se dnes provádí diagnostika tím způsobem, že se hovor vede na dálku, třeba i na desítky, stovky kilometrů, kdy se tedy před kameru posadí ten pacient. Psychiatr je daleko, protože ta konzultace s psychiatrem třeba není tak častá, aby musel někam dojíždět, a ten psychiatr klade otázky a pozoruje na kameře toho pacienta, jak se chová, a pravděpodobnost omylu není o nic vyšší, je nízká, není o nic vyšší, než v případě, že sedí 2 metry od sebe. Takže jako těch informací takhle mohl pan doktor Matýs jaksi odpozorovat velmi mnoho a mohl se k tomu vyjádřit. Ano, víc, on opravdu nehovořil o paní, o té slečně Grétě, o tom děcku, ano. Protože ona vypadá jak 10letá, chová se tak, ale obecně. A zeptám se vás, pane doktore, ještě na jednu věc. Já jsem samozřejmě koukal taky na ty její projevy a zjistil jsem, že ona v podstatě koukne do papíru a úplně změní, což není u normální běžné populace zdravých lidí normální, ona během
zlomku vteřiny změní tu nonverbální ten projev. Ona se na jednu stranu tam usmívala, něco říkala a během vteřiny se změnila, začala jakoby týt slzy a všechno tohleto. Jak psychiatrie využívá těch nonverbálních projevů? Já už jsem o tom hovořil, samozřejmě. Ale jak já jsem se, jak důležitý to je prvek té diagnoze? No i v komunikaci, kde spolu nehovoří psychiatr a pacient, tak samozřejmě daleko více informací získáme z toho nonverbálního projevu a z pozorování toho druhého než jeho řečových projevů. Protože i stejné věty se dají říct velmi různým způsobem a z toho, jak to říkají, je možno teda zase získat celou řadu informací. No, čili pak u těchto syndromů, podobných jako Aspergerův syndrom, jsou vždycky tedy problémy s emotivitou, s lidskými vztahy, jaksi s chápáním sociálních vztahů, sociálního prostředí, chápáním některých abstraktních vztahů, přičemž tito lidé s tímto syndromem bývají často velmi inteligentní, což se projevuje například při řešení nějakých testových úkolů, nebo se velmi snadno učí jazyky, nebo mohou mít jaksi geniální nadání na hudbu a podobně. A zase v jiných oblastech jsou defektní. Takže jsme na tom všichni, že něco nám jde lépe, něco hůře, ale tady ty rozdíly jsou často velmi značné. Jsi taky hovořil o tom, že se psychiatrie, a to bude poslední otázka z vaší odbornosti, pak se pustíme do politiky, jako europoslanec nás zajímají spoustu věcí, tak vy jste tvrdil, nebo říkal, že se psychiatrie stejně jako veškerý lékařský obor modernizuje. Jo, že přichází nějaký nový styl. Mohl byste krátce o tom pohovořit, protože já se musím přiznat, že kromě vás já žádného jiného psychiatra nemám. Neznám, protože já jsem ještě nikdy nebyl poslán psychiatrovi. No tak co není, může být. Tak já bych se vrátil na vás. Taky není jisté, že i já budu třeba jednou potřebovat psychiatra. Tím udělám radost svým nepřátelům, že jsem toto přiznal, ale proč to nepřiznat, protože tomu se nemusí nikdo vyhnout. Samozřejmě, že jednotlivé obory lidské činnosti, včetně lékařských oborů, se vyvíjejí v nějakých vlnách, kdy dojde k nějakému objevu. Ten objev stimuluje zájem o tu oblast a jak si vede následně jak si v analýze těch nových zjištění k dalším a dalším objevům. No a pak se ta oblast nějakým způsobem vyčerpá, zase se ten vývoj třeba i na dlouhou dobu zpomalí. Takže v psychiatrii existovala jaksi celá řada takových skokových změn. Za nejpodstatnější v moderní době musíme pokládat objev specificky účinných psychofarmak v 50. letech. Je potřeba si uvědomit, že do těch 50. let neexistovalo úspěšné léčení duševních poruch, snad s několika výjimkami, jako je například léčení progresivní paralýzy, na očkování malárie, takzvaná malarioterapie, která byla velice, velice účinná a profesor Wagner von Jaurek za ní dostal Nobelovu cenu, ale jako nemělo to tak velký vliv, protože to pokrývalo jenom tu oblast progresivní paralýzy. Ale potřeba si uvědomit, že to byla ve své době velmi častá choroba právě protože byla neléčitelná, že sexuálně přenosná a že se projevuje po velmi dlouhé době a ty terapeutické možnosti byly velmi omezené. Takže objev psychofarmák, který byl jako řada jiných objevů poměrně nahodilý, protože ten efekt se objevil
celkem nečekaně a vedl tedy k rozvoji dalších psychofarmák, čili nejprve to byla psychofarmaka na léčení schizofrenie, ale velmi krátce po několika letech to byla antidepresiva a ještě v průběhu té dekády léky proti úzkosti. Takže no a pak to byla, pak docházelo k zdokonalování terapie, objevu dalších léčiv, které často nebyly ani tak účinnější, jako spíše měly méně nežádoucích účinků. Takže dnes jsme na tom tak, že jaksi principiálně nové léky delší dobu nejsou, čili se ten vývoj zbrzdil. No a v psychiatrii se od samého počátku neustále hovoří o nutnosti reformy psychiatrické péče. A ty důvody jsou ty, že existuje nespokojenost s kvalitou poskytování psychiatrické péče, s její dostupností. Vlastně ta první reforma byla reforma, kdy duševně nemocní byli uznáni nemocnými v tom smyslu medicínském, to znamená, že si zaslouží lidské zacházení, lékařskou péči a že tedy nemají být jenom takzvaně sekvestrováni ve vězeních a v různých izolacích, ale že se s nima má lidsky zacházet, protože žádné léčení neexistovalo. Čili to byla taková první etapa. Druhá etapa reformy byla od 30. 40. let 19. století a to byla léčba zaměstnáváním, nebo se říkal, hovořil se o léčbě, kdy ty nemocní byly zaměstnáváni jednak jakoukoliv činností, nejvíce samozřejmě prací, a to podle toho, jako co zvládali, jaké práce dělali. Byli to často lidé, kteří byli vyučeni v nějakém oboru a byli schopni vyrábět nějaké kvalitní výrobky. Někdy dokonce i v nějakých sériích, které byly uplatnitelné na trhu. Já si myslím, že to bylo velmi užitečné. Dokonce bych řekl, že snad proto to bylo zrušeno postupně a s tím, že se od těch nemocných nemá očekávat práce a že nemají dělat vlastně nic užitečného. Takže, takže já ještě pamatuji doby, kdy nemocní třeba v zahradě ústavu hrabali listí a trávu a podobně, nebo pomáhali při mytí nádobí nebo vyplachovali lékovky a podobně a dokonce za to dostávali nějakou odměnu. No a to už dneska vůbec neexistuje. Takže já si pamatuju, promiňte, že jsem skočil do řeči, když jsem jezdil okolo Bohnic, tak tam jsem často vyvídával před lety, 30 a více, že právě tam chodili ty lidé na podzim a hrabali tam to listí a dávali to na kupičky a jiní chlapi to vozili na kolečkách, tak to už tam dneska neuvidím tady. To už tam neuvidíte nějakou dobu z celé řady důvodů, jimiž se teď tady nebudu zabývat, ale hlavně nelze nikoho k ničemu dneska nutit, jo, ani vyzývat k tomu, aby pracoval a hlavně se předpokládá, že když je někdo hospitalizován, že je nemocen a když je nemocen, tak nemůže pracovat. Takže jaksi to už neexistuje, ale jako za to pacienti mohou dělat různé věci s tím, že to musí být tedy činnost tvůrčí. No, takže v každém psychiatrickém ústavu všude na světě, já jsem jich navštívil desítky v různých zemích, tak ti pacienti třeba vyrábějí svíčky, vyrábějí různé drobné předměty ze dřeva, různé upomínkové předměty a tak dále. Takže to je samozřejmě taky užitečné, ale ne každý má nějaké nadání, aby byl schopen třeba vyrábět nějakou pěknou keramiku,
a jak si pokládá se za chybu, kdyby pacienti dělali něco v sériové výrobě, že to jaksi nerozvíjí jejich tvůrčí schopnosti. Já. Ale ne všichni nějaké tvůrčí schopnosti máme, ale všichni máme být nějak zaměstnáváni, jo? Jsem o tom přesvědčen. No a jak si z tohoto, z této naprosto zdravé, smysluplné tendence k té činnostní terapii vyrostla představa, že je to záležitost, která vlastně vyřeší problém duševních poruch a existovaly takzvané kolonie duševně nemocných, kde byli ti práceschopní nemocní a potom existovalo také takzvané heterofamiliární péče, kdy ti duševně nemocní byli přijímáni do rodin, kde tedy se podíleli většinou na nějaké zemědělské činnosti. U nás se to nikdy neuplatnilo v českých zemích. Uplatňovalo se to třeba v Belgii, v Německu, v celé řadě zemí po světě. U nás z nějakého důvodu jaksi se to moc neosvědčilo. A existovala taková představa, že vlastně není potřeba, aby existovaly nějaké léčebné ústavy, když všichni nemocní mohou vlastně být v nějakých rodinách, kde tedy jsou jaksi v přirozeném prostředí příjemném, což je sice hezký nápad, ale pokud to tam funguje. Počet těch rodin, které jsou k tomu ochotné a které jsou současně způsobilé něco takového dělat, je velmi omezený. Takže je to stejné, jako když se zakáže, aby byly děti v kojeneckých ústavech. No ale kde mají být, když jaksi není dostatek vhodných pěstounů. Čili s tím, že některé ty děti jsou hodně postižené a ti pěstouni, oni mají tedy malý zájem, protože z toho mají jaksi malý pocit, že by tedy konali něco, co někdo ocení. A stejně tak někteří lidé jsou do té míry duševně nemocní, že jaksi není velký zájem se o ně starat. Tato heterofamiliární péče jaksi existuje do dneška v některých zemích, třeba v Belgii a podobně, ale ta představa těch úředníků a těch teoretiků z konce 19. století, že tímto způsobem se vyřeší problém duševních nemocí, byla naprosto chybná. No, čili to byla taková další období takzvané reformy psychiatrické péče. Vedle toho tedy existovala ještě reforma, že duševně nemocní nemají být omezováni. To je jistě také správné, s tím, že rozhodně nemají být omezováni, pokud to není nutné a pokud existují nějaké jiné možnosti, jak tedy zařídit, aby například neohrožovali jiné nemocné nebo sami sebe. Takže, což je tedy jaksi hlavní důvod toho omezování. Zase se z toho stala ideologie, jako vždycky, takže všichni tvrdili, že nemocné neomezují a lhali, protože ve skutečnosti omezovali. Čili to lhaní, které vidíme dodnes, není ničím novým, to najdeme i v těch ročenkách z 19. století, kde tam píší, že vůbec nemocné neomezují a několik stránek se dočtete, kolik jich bylo přikurtováno a kolik jich bylo takzvaně osamocováno, což znamená, že byli izolováni v izolovaných místnostech. Jo, čili jako byla tam snaha deklarovat, že teda k žádnému omezování nedochází, nebyla to pravda. Teď se dostaneme s omezováním psychicky nemocných na omezování práv a svobod lidí v Evropské unii, protože vy jste, ano. Vy jste já bych to téma ještě dokončil, a to z toho důvodu. Ještě něco tam je? Bylo by to hodně, ale já bych to dokončil, protože nyní se hovoří o reformě, která má spočívat v tom, že mají být uzavřeny psychiatrické ústavy, protože nemocným jaksi škodí a že nemocné omezují a ti, že by
měli prostě být takzvaně v komunitě s ostatními, což je sice pravda, je to hezká idea, ale zase je problém, že ta komunita o to nevždy úplně stojí a že ti nemocní někdy nejsou schopni při maximálním úsilí navázat nějaké účelné kontakty s tou komunitou. Mm-hmm. A není to, pane doktore, jenom náhodou snaha státu omezit výdaje na tyto léčebné ústavy? Ta snaha tady byla vždycky, takže když ve Spojených státech začaly zavírat psychiatrické ústavy od 50. let a největším tempem v 60. a 70. letech, tak na jedné straně se hovořilo o lidských právech a na druhé straně se hovořilo hlavně o úsporách. Protože je potřeba si uvědomit, že ve Spojených státech ty psychiatrické nemocnice byly v péči jednotlivých států Unie a jaksi spotřebovávaly značnou část rozpočtu, neboť byly z roku na rok čím dál nákladnější, protože aby ta péče byla kvalitnější, bylo potřeba více personálu a ten samozřejmě musel být zaplacen. Také se trvalo na kvalitnějším oblečení a kvalitnější stravě a tak dále. Pak k tomu přistoupily léky, které byly drahé, čili tam byla ta snaha samozřejmě ušetřit jako velmi podstatná. No a v dnešní době ještě velká snaha se zmocnit těch nemovitostí, v kterých ti nemocní pobývají, prodat je developerům, protože ty psychiatrické ústavy, které kdysi byly budovány na okraji měst, dnes už dávno byly pohlceny rostoucími městy a jsou často takovými oblastmi klidu, kde je teda park s vrostlými stromy. Ano, Bohnice jsou typickým příkladem, ale máme příklady z zahraničí, z Maďarska, z Německa, z Belgie, z Dánska. V řadě těch zemí, které jsem procestoval, jsem to viděl, že se těch nemovitostí rádi zmocnili různí developeři, kteří z toho udělali luxusní bydlení poblíž centra města, v zeleni, za plotem, takže vám tam nechodí žádní nežádoucí lidé. Jo, nevidíte tam, jako je to pro bohaté lidi, vstup je tam jenom pro ty, kteří tam bydlí. Čili je to taková jaksi krásná izolovaná oblast pro luxusní klientelu. No a ti nemocní potom končí na ulici. Jeden z nejpodstatnějších důsledků této takzvané reformy je masové bezdomovectví duševně nemocných, což samozřejmě ty osoby z těch neziskovek popírají, ačkoliv je to jasně prokazatelné ze zahraničních studií, že to jsou osoby, které byly hospitalizovány nebo měly být hospitalizovány a vzhledem k tomu, že se jim nedostává dostatečné péče, tak žijí na ulici, fetují nebo bydlí někde v podnájmu nebo za různých obskurních podmínek, po ubytovnách a podobně. Takže, a nebo taky pod mostem. Nebo taky pod mostem a je potřeba si uvědomit, a to bych zdůraznil, že čtvrtina až třetina všech bezdomovců jsou lidé, kteří jsou duševně nemocní, ale oni nejsou duševně nemocní, protože jsou bezdomovci, jak si někdo představuje. Oni se stanou bezdomovci, protože jsou duševně nemocní a protože nejsou schopni jaksi dostát nárokům jaksi toho svého prostředí. Nejsou schopni si najít zaměstnání, nějaké užitečné lidské vztahy a podobně. Tak. Tolik k psychiatrii. Tak, dobře. A teďka bych to, co se tady hodně lidí na to ptali, když se dozvědí, že tady budete, vy jste v zemědělském výboru Evropské unie, a tady rozvířilo takovou tu poklidnou hladinu mediální informace o tom, že by se mělo dovážet ukrajinské kuřecí maso ve vyšší míře, než se dováží, a to až na 50 000 tun, bylo uvedeno v novinách.
S tím, že ale varovali zase jiné noviny, že na Ukrajině se to dělá pomocí, že se to vykrmuje pomocí steroidů a všelijakých těch růstových hormonů, že je to krmený GMO upravovanými rostlinami a tak dále. Takže nejdřív mě zajímalo právě, jak to je s tím nárůstem, proč to ta Evropská unie odsouhlasila, když Ukrajina není členem Evropské unie? No tak těch zemí, které nejsou členy Evropské unie a s nimiž se snaží Evropská unie jaksi navázat smlouvy, které umožní vývoz do těchto zemí a zase dovoz těchto zemí, takových států je celá řada. No a řada těch států jsou typické země, kde tedy převažuje agrární výroba, často za dosti primitivních podmínek a často tedy na velkých plochách a z různých důvodů s nízkými náklady. A proto jaksi tyto dovozy jsou velikou konkurencí pro domácí výrobce, kteří jsou podrobeni neustálým kontrolám a kteří mají vysoké standardy, které musí splňovat, aby tedy mohli vůbec dodávat na domácí trh. A mají tedy problém konkurovat těmto levným dovozům. To pokládám za významný problém. Samozřejmě, že diváci, posluchači tedy v tomto případě se mohou domnívat, že je to vlastně pro ně výhodné, že se sem dováží levné maso, které navíc tedy konkuruje domácí výrobě a tím tedy vede k tomu, že snižuje ceny na domácím trhu. Ale je to samozřejmě za tu cenu, že se omezuje zemědělská výroba u nás doma, to už je hodně omezená. Je potřeba si uvědomit, že před 30 lety bylo Československo soběstačné zhruba z 98% a řadu produktů vyváželo a dnes jsme soběstační zhruba z 38%. To znamená, že došlo k dramatickému poklesu, zejména v živočišné výrobě. Živočišná výroba je náročnější na lidskou práci a současně vedle toho, že se vyrábí maso, mléko a podobně, tak je také nezanedbatelnou záležitostí, že se produkuje vedle toho chlévská mrva, kejda a tak dále, které se používají k hnojení. Přirozenému hnojení. No, není to přirozené, je to umělé hnojení přirozenými hnojivy, abych tak řekl. No jistě, čili není to chemie. Jednou, je to chemie, no, já vím, ale samozřejmě. Není to chemie. Já to říkám schválně, že je to chemie, protože jako na slovu chemie a na chemikáliích není nic špatného, to není prostě sprosté slovo, i ty zvířecí výkaly mají samozřejmě chemickou podstatu a účinkují jako chemické látky. Když se těm umělým hnojivům říkali strojená hnojiva. Ano. To jsou uměle vyrobená hnojiva. Ano, anebo to nemusí být uměle vyrobená, mohou to být hnojiva jako třeba ledek, ano, nebo který se těží a jako není přirozeným hnojivem v tom smyslu, že by byl jaksi produkován u nás, ale dováží se. Jo? Ta skutečnost, že došlo k omezení zejména živočišné výroby, vedla k tomu, že se zhoršila kvalita půdy u nás, což zase vede k tomu, že se snižuje kapacita na to, aby ta půda byla schopna pojmout vodu. Dochází teda k splachování půd a také k tomu, že půdy jsou odnášeny větrem a dochází k erozi. Takže současně samozřejmě se nepěstuje to, co je vhodné, ale to, co přináší peníze, čili to, co se dělalo dříve, to znamená, že se plodiny střídaly, tak to se provádí i dnes, ale zdaleka ne tak důsledně.
což zase vede k ochuzování půdy a zhoršování kvality. Takže vedou k tomu samozřejmě i jiné věci, jako je zhutňování půdy tím, že po poli jezdí těžší vozidla než v minulosti a podobně. Takže existuje celá řada důvodů, proč si chránit naše domácí zemědělství vůči dovozům, a současně bych jaksi plédoval za opatrnost, pokud se jedná o zvyšování nároku na některé kvality, protože pokud budeme trvat na lepší pohodě zvířat, jak se říká, tak samozřejmě si musíme uvědomit, že to povede k vyšším cenám, a ty vyšší ceny zase povedou k tlaku na dovoz ze zahraničí, kdy takové nároky nejsou, nebo se tvrdí, že jsou, a je to těžko prokazatelné, protože nikdo nejezdí do těch zemí, odkud se to dováží, aby tam šel konkrétně do těch zemědělských podniků, tam v lese a díval se, kolik tam mají slepice prostoru a podobně. Takže ta sanitární hygienická opatření se snáze provádějí v podnicích, které jsou pod dohledem, a je tam tedy větší záruka kvality. A teďka k těm 50 tisícím tunám. Toho ano, tak podle původní dohody ten objem dovozu měl být mnohem menší. Z Ukrajiny, ale během krátké doby narostl na 13-násobek. To je zase jenom odhad, protože část toho masa se dováží přes třetí země. No a pochopitelně se to bere tak, že my vlastně pomáháme Ukrajině, která jaksi trpí pod útlakem a podobně. Je potřeba si položit otázku, a to nebyla moje myšlenka, to jsem slyšel od poslance v Evropském parlamentu, kterému oligarchovi vlastně pomáháme tím, že dovážíme ukrajinská kuřata, jo? Protože pochopitelně to souvisí se zaměstnaností v té zemi, ale zase to vlastně povede k těm důsledkům, o kterých tady byla řeč. No a takže mě se jedná o to, že ono v podstatě ta Evropská unie nebo komise, tam bylo schváleno daleko méně těch dovozů toho, a ono se to samovolně překračovalo, navyšovalo, tak až to udělalo zhruba těch 50 tisíc tun, a oni to tím jenom, jestli tomu dobře rozumím, legalizovali. Ano, řeklo se, že legalizovali stávající stav, který neodpovídá těm původním normám. Ano, a nikde není řečeno, že v budoucnosti zase nedojde k navyšování a za pár let se to legalizuje na úplně jiné výši zase. Já si mám, vy jste sám říkal, že se to ještě těžko dohledává, protože to je přes třetí státy, že jo. Já mám dokonce důkaz od jednoho posluchače, který mi tam poslal, že to bylo polské kuře, a když to vodní, předtím byla ukrajinská sennovka, takže to je jasný, že to přes Poláky dováží k nám. Ale zeptám se na úplně jinou věc Evropského parlamentu, a to mě docela zajímá. Evropský parlament má plná ústa od Junckera přes Ursulu von der Leyen a všechny tyhle ty demokracie, demokratického chování. Podle základní listiny lidských práv a svobod jsou si všichni občané rovni. Ve svých právech. Vysvětlete mi, pane doktore, jak je tedy možný, že oni dávají těm europoslancům, kteří nejsou eurohujerský, ale jsou od těch z té frakce ID, takže jim v podstatě házejí klacky pod nohy, řeknu to lidově. Já jsem se dočetl někde, že máte horší kanceláře, že máte horší zařízení, že pan generál Blažko říkal v sobotu na setkání, že si tam sednul nějaký poslankyně, a když viděla, že to je z ID, tak se sebrala ostentativně a odešla. Jak to vnímáte vy?
No tak to, že někdo ostentativně odejde, to je záležitost toho jednotlivce. Ale já bych zdůraznil, že i když existují výhrady k úrovni demokracie v České republice, tak demokracie v České republice je na mnohem vyšší úrovni než nebo v českém parlamentu na mnohem vyšší úrovni než v Evropském parlamentu. Vy to asi máte možnost posoudit, ano? Uvedl bych celou řadu příkladů. Povídejte. Například u nás se o personálních otázkách zásadně hlasuje v tajném hlasování. A to velmi důsledně. Existují výjimky, když existuje jenom jeden kandidát a nikdo nic nenamítá proti veřejnému hlasování. Je možno hlasovat veřejně, ale to jsou výjimky. Toto v Evropském parlamentu není, tam se hlasuje veřejně naprosto běžně, a to takzvanou aklamací. Ale pozor, u nás, když se řekne aklamace, tak každý tím rozumí, že se zvedají ruce veřejně a ty ruce se počítají, kolik je pro, kolik je proti. Aklamace v Evropském parlamentu znamená, že ten předsedající navrhne, kdo bude předsedou, ti ostatní krátce zatleskají, někteří, a tím je ten člověk zvolen. Nikdo nic nepočítá. Nikdo nepočítá. Jo, čili já jsem byl například svědkem volby předsedovská unie Rusko, kdy přišel europoslanec z Polska, který o sobě řekl, že se tedy uchází o funkci předsedy, oznámil, že nikdo jiný se o tu funkci neuchází a řekl, že tedy se bude volit aklamací. Tam byla nějaká námitka, tak on neochotně souhlasil s tím, že se budou počítat hlasy. No a z 26 přítomných dostal 8 hlasů a prohlásil se tedy za předsedu. A to z toho důvodu, že řekl, že přece ti, kteří nehlasovali ani pro, ani proti, ale hlasovali, jaksi, abych tak řekl, nerozhodně, tak ty hlasy se nepočítají. A protože 8 hlasů bylo pro, 4 proti a 16, myslím, se zdrželo hlasování, tak se prohlásil za předsedu. Pak oznámil, že první místo předsedkyní té delegace bude poslankyně z Finska a že navrhuje aklamaci, i hned po těchto slovech zatleskal a pak jí blahopřál ke zvolení. Jo, čili tohleto je běžný způsob. To nemá opravdu nic. Ne, to společné. Jako, když to někomu tady vykládám, tak mi to nechtějí věřit. Já jsem toho očitým svědkem. No já vám to věřím, právě se to dělá. Jste svědkem, ale ne. Je to úplně, teda já jsem to netušil, že to až takhle špatný. Pak je tam taková jako zvláštnost, že u nás v parlamentu, kdykoliv se hlasuje, tak se počítají hlasy, hlasuje se hlasovací kartou a je zřejmé, kdo jak hlasoval. Dá se to najít, a když to v Evropském parlamentu se to týká jen malé části hlasování, nebo malé části, někdy je to větší část, někdy menší, o to, aby se hlasovalo tak, že existuje zápis o tom hlasování, kde je možný teda doložit, kdo jak hlasoval. O to je třeba žádat, čili není to žádná samozřejmost. Pak další taková pozoruhodná věc je, že to se mi taky zdálo neuvěřitelný, o proceduře rozhoduje předsedající. Jo, u nás ta procedura je popsaná prostě v jednacím řádu, což je zákon, který je, řekl bych, velmi dokonalý, ne úplně dokonalý, ale málo kdy se dojde k tomu, že se neví jak dál, protože to není řešeno jednacím řádem. Čili tam jsou jasná pravidla, jak postupovat. Tady ta pravidla vypadají tak, že ten předsedající se třeba rozhodne, i když na pořadu jednání byl nějaký bod, tak rozhodne na poslední chvíli, že se o tom nebude jednat. Nebo že se o tom nebude hlasovat. Prostě tu proceduru určuje předsedající. Když někdo pronese námitku, tak ten předsedající může nebo nemusí akceptovat, může dělat, že ji vůbec neslyšel.
Zatímco u nás se o každém procedurálním návrhu hlasuje bez rozpravy. To znamená, někdo navrhne, bude se hlasovat, tak se hlasuje. Jo, pokud hlasuje se o tom, jestli se bude hlasovat. No, no. Jo, čili prostě ta úroveň demokracie je na mnohem nižší úrovni, jo, v Evropském parlamentu. Ale to je přeci, já bych řekl, že to je účel. Aby tam té demokracie bylo co nejméně, o to více jí mají na stránkách papíru. To je všude účel, protože demokracie je vždycky překážkou. Demokracie, to znamená, jak si vláda lidu, je vždycky překážkou pro ty, kteří dosáhli nějaké moci, aby ji mohli tedy uplatňovat pokud možno bez omezení. Protože demokracie není nic jiného, než veřejné, všelidové, byť třeba i v zastoupení nějakými zástupci, omezení nějaké zvůle. Ano. To je podstata demokracie. Tak jako, to bylo Berkeley myšleno. Čím jaksi méně se je možnost uplatnit nějaké námitky, kontrolovat, jakým způsobem se uplatňuje moc, tím samozřejmě je méně demokracie a více možnosti ke zvůli. Samozřejmě, že i v demokracii je možná zvůle, která ovšem je do jisté míry omezená, protože samozřejmě i hlasováním lze tedy prohlasovat za určitých podmínek něco, co má jaksi charakter zvůle. Ale musíte proto získat většinu. Většina, ano. Jo, čili ta většina může terorizovat menšinu i v demokracii, pokud to není omezeno nějakým pravidlem, například, že ta většina musí být kvalifikovaná, nebo že se musí hlasovat jednohlasně v některých případech a podobně. Čili demokracie je vždycky překážkou a to je její smysl. Překážkou zvůle. Jo, pak je tam ještě například další taková hezká věc, že u nás, když jdete na nějaké jednání, tak musíte dokonce s nějakým předstihem oznámit návrh programu toho jednání. No a potom, když to jednání začíná, tak musíte vyzvat přítomné k tomu, aby projevili, jestli mají nějaké doplňky a... nebo jestli navrhují nějaké body vypustit nebo doplnit. A to jsou procedurální návrhy, o kterých se musí hlasovat jako bez rozpravy. Jako v Evropském parlamentu je běžné, že dostanete návrh průběhu jednání ráno ten den, kdy se má jednat. V poledne dostanete změněný návrh, někdy velmi podstatně. Hodinu před jednáním dostanete podklady, takže už si je nemůžete přečíst. A když přijdete na to jednání, tak je z toho polovina bodu vypuštěna. Jo? Čili to jsou prostě věci, které prostě u nás by neprošly. Ale to je všechno, pane doktore, jenom proto, aby omezili svobodné a kvalifikované rozhodování hlasováním těch poslanců. Protože když to dostanete těsně před hlasováním, nedáte si, tak potom vy musíte hlasovat na blind. No, celý ten Evropský parlament. Do jisté míry to tak je. Potom další taková zajímavá věc, to jistě není nikde zakázáno, je to, že se lidé často diví, že někdo nějak hlasoval, ale často to usnesení, ke kterému se vyjadřují, je psáno takovým způsobem, že je dvojaké. Že na jedné straně jsou tam pozitiva a na druhé straně jsou tam negativa. A když hlasujete pro, tak vám vytýkají, že jste ta negativa jako akceptoval, a když hlasujete proti, takže že jste neakceptoval ta pozitiva. Jo? Klasický případ, pane doktore. Teďka, když se hlasovalo, tak tady nějaký, oni si říkají, že to je alternativy, ale jak můžou, tak útočí na SPD, že SPD, dva poslanci SPD hlasovali usnesení Evropské unie, že druhá světová válka vypukla podpisem smlouvy Ribbentrop-Molotov. Nikoli v 1. září 1939, ale tím podpisem smlouvy. Já jsem se na to ptal pana generála Blažka a on říkal, no jo, jenomže v tom samém usnesení bylo,
že se odsuzují neonacistický, ano, teroristický, ano, a tak dále. Já se ale, pane doktore, zeptám. A kdybyste hlasoval proti, tak to znamená, že jste terorista. Že souhlasíte s terorismem, že ho neodsuzujete. Takže teďka souhlasíte s tím, že se změnila datum výpuku. A teďka je otázka, jak tomu přistupovat. Přesně, jo? Tak. Protože můžete se rozhodnout, že se jako přihlásíte hlasovací kartou, ale nehlasujete ani tak, ani tak. Jo? A i to může mít takovou interpretaci, že tedy odmítáte uznat, že... Jakkoliv. Jo, čili tohle to je samozřejmě další nekorektnost, která to se... jsou prý takhle všechny zákony, co se přijímají, jsou všechny tak obojaký. Já bych to upřesnil. Shodou okolností tedy zrovna minulý týden mělo takovýto charakter jaksi většina těch usnesení. No, většina těch obojaký usnesení bylo toho druhu, že na jedné straně byste s nima mohl souhlasit a na druhé straně musíte odmítnout. No. Jo, čili jste teda jako v situaci, že ať uděláte cokoliv, tak je to špatně. Vždycky se vás za to někdo vypeskuje. Jako samozřejmě ne všechny ty návrhy, o kterých se hlasuje, mají tento charakter, ale je to velmi časté. Mají taky ty návrhy, že se nehlasuje třeba o nějakém bodu, který má, je to jednoduchá věta, která něco učuje. Ale hlasuje to usnesení, který má 5 stránek, kde na první 2 stránkách je nějaké zdůvodnění, které se odvolává na lidská práva, na OSN, na celou řadu mezinárodních smluv a tak dále. Pak se tam jako co si tvrdí a co si navrhuje. A část těch věcí jako nikdo nebude vystupovat proti lidským právům a část těch věcí je nepřijatelných a část je samozřejmých. A teď je otázka, jak se k tomu postavit. Zeptám se jinak, co kdyby, vydal, to je první otázka, taková část jenom. Co kdyby si vydal tato uskupení vysvětlujícím nějakým článkem nebo vysvětlujícím nějakým fenoménem, jak to se říká teďka, jak to chodí, a že se proto, když nebudete moct podpořit 100% něco, nebo nebudete, takže se budete zdržovat hlasování. Správně z těch důvodů, abyste nepodpořil většinu toho špatného, a bohužel ale i nebyl proti tomu dobrému. Nešlo by to takhle udělat? No, to se samozřejmě dá interpretovat, takže nechcete podpořit to dobré. Tečka, jo. Čili to všechno... Otázka, jestli je důležitější to dobré. Já si myslím, že by bylo dobré k těmto věcem jak si vydat vlastní usnesení, které vám neakceptují, když ho navrhnete. Jo, protože nemůžete přijít... Jo, u nás je zvykem, že když někdo přijde s nějakým usnesením, tak se o něm hlasuje. Aha. Tam přijdete s usnesením a oni ho prostě odmítnou. Prostě ten, kdo předsedá, rozhodne, že se o tom hlasovat nebude a ono se o tom nehlasuje. Ale to nepřipadá vám to trochu jako fašistický Bundestag? Tak já... Tam to bylo přece taky. Já jsem v tom Bundestagu nebyl, že tak to nemohu tvrdit ale s takovou jistotou. Ale je naprosto nepochybné, že je to horší standard demokracie, než je v České republice. Je potřeba si to uvědomit. Ještě uvedu jeden takový příklad, který je důležitý, a což jste tady naznačoval, a to je ten kordon sanitér. Čili že většina bere vše. Jo? To u nás není. U nás při všech výhradách k našemu systému, k našemu parlamentu dostávají politické strany proporcionální část míst v různých funkcích v parlamentu. Takže i ta nejmenší strana, která se dostane do parlamentu, třeba může mít předsedu nějakého výboru. To v Evropském parlamentu naprosto neexistuje. Tam se prostě ty vítězné frakce, které mají většinu hlasů, dohodly,
že některé frakce nebudou se vůbec podílet na ničem, nebudou mít žádného místopředsedu parlamentu, žádného předsedu výboru, žádného místopředsedu výboru, žádného předsedu delegace meziparlamentní, prostě nic. Jo? A tomu říkají kordon sanitér a mluví o demokracii. Jo? Čili tam se tomu říká Dontův systém, což teda je u nás systém volební, kdy se tedy rozděluje poměrným způsobem s tím, že je trošku jaksi zvýhodňován ten vítěz, ale ne nějak dramaticky. Jo, tam Dontův systém, tím se míní, že i ti, kteří nemají většinu, mají nějaký podíl na rozhodování, tak ten se neuznává, jako v případě naší frakce se prostě neuznává. A tam je další věc, která je taková, řekl bych, výrazně protidemokratická, a to je lidská blbost. Jo, zdálo by se, že lidská blbost demokracii nemá nic společného, ale tam je oproti českému parlamentu velký podíl fanatiků, kteří jako křičí, někoho označují za fašistu, to si jako u nás málo kdy někdo dovolí v našem parlamentu, kteří prostě trvají na nějakých stereotypech, takových ideologických, zjednodušených. Kdyby to dělal někdo u nás, tak by byl směšný. Tam je to standardní postup. Čili... Já jsem to viděl, pardon, že skážu řeči, tam byla ta pirátka raketová, která najížděla na policejní člun, který zabránil podle zákona při jezdu do toho, v normálním, řekl bych, státu západního typu, to je akt pirátství, akt útoku na veřejného činitele, a v tom, v Evropském parlamentu, když tahle pirátka obhajovala, že tam přivezla džihadisty, to se prokázalo vyloženě ty vrahy, tak Evropský parlament jim, pane doktore, tleskal. Byl jste u toho, jaký tam tleskali? U toho jsem teda zrovna nebyl, jako o tom jsem četl. Tam pochopitelně těch akcí paralelně probíhá velmi mnoho, nemůžete být všude. Takže já jsem povinen být tam, kde jsem členem, samozřejmě. A když zrovna teda nemusím být tam, kde jsem členem, tak mohu se jít podívat na něco jiného, samozřejmě. Takže ne, všeho jsem svědkem. Toto jsem nevěděl, o tom jsem četl, je to takzvaná glorifikace zločinu, kdy je vlastně někdo chválen za to, že jedná v rozporu se zákonem. No ale jestliže ty zákony jsou demokraticky přijímány, no tak to je vlastně protidemokratické jednání. Ano, přesně tak. A ještě mi to napadlo, že oni se, ty poslanci, tam chovají podle známého stockholmského syndromu, kdy zločinec vzal rukojmí a nakonec, když je vyzvodili, tak oni ho ještě obhajujou. Toho zločince, že jo? Toho zajatce. To nevím, jestli toto se dá podřadit do tohoto syndromu. No protože syndromu. Ona tady byl zločinec, a oni z ní dělají hrdinu. No to jo, tak v tom, jak si... Nebylo tam to zajetí, ale to je... V tom stockholmským jde o to, že je to ten, kdo je terorizován, tak vlastně začne soucítit s tím, kdo ho terorizuje. Jo, což tady není, protože tady poslanec, sněmovna, poslanci terorizováni nejsou, ale oni prostě jim někdo jim je prezentován jako hrdina, tak oni ho za hrdinu berou. Jo? Je tam vyšší podíl takové, řekl bych, prostoty ducha, než na jakou jsme zvyklí teda mezi našimi politiky. Jo? Je to až teda zarážející, jak někteří ti lidé tam jsou hloupí. Jo? Já vám tomu věřím, protože profesor určitě ho znáte, Oskar Krejčí, tak ten tvrdí, že většina politiků jsou hloupí lidi, protože ty chytří se dokáží uživit jinak. No tak samozřejmě... Na některých to ale platí, na některé to platí přímo doslova. Samozřejmě, že mnoho lidí, kteří nejsou úspěšní ve své profesi, tak jako hledají uplatnění v politice. Je to vidět i mezi těmi jaksi mládežnickými organizacemi, že ti lidé mají takovou zvláštní charakteristiku, ti mladí, ať už jsou to konzervativci nebo sociální demokraté nebo jiní mladí, tak vypadají trošku jinak než zbytek té generace. Jo.
mají jaksi trochu jiné zájmy a trochu jiné preference a jiné motivy ke svému jednání. Čili není to nahodilé, jako tedy nic není nahodilé, když si vybíráme nějakou z možností, tak si vždycky vybíráme podle nějakých podmínek. Ale jako takhle to zobecňovat, to mi nepřijde, nejenom proto, že by se to dalo vztahovat na mě třeba, ale ní, protože... On řekl většina, ale ani s tím bych nesouhlasil úplně. Jako když potom znáte osobně například poslance, jako když jsem před 20 lety byl v Českém parlamentu, tady ta moje zkušenost Evropského parlamentu je velmi krátká, tak když je poznáte osobně, jak to jsou často velmi inteligentní, přemýšliví lidé, kteří ovšem často jsou v politice třeba proto, že pracovali ve výzkumném ústavu, ten jim zrušili, takže oni už jako nemají další možnost pracovat ve svém oboru. A, tak se vrhnou na politiku. Tak, no ale jako vy se nemůžete vrhnout, že u nás je to tak, že musíte být buď to zvolen, nebo jmenován nějak. Ale samozřejmě tyhle ty lidi většinou jsou v těch stranách. Můžete se rozhodnout, že budete prezidentem. Jo, to, no, vím, musí ale zvolen, je to, vyžaduje to určitý úsilí. A k tomu bych ještě řekl, že jaksi být v nějakém politickém tělese je určitá forma úspěchu a vyžaduje to určité úsilí. A teď neříkám jaké, jo. To úsilí může spočívat v tom, že někdo prostě léta zvedá ruku tak, jak se to od něj chce a tím se osvědčí, jo. Ale je to prostě výsledek nějakého úsilí. Předpokládá se, že politici jsou ohromně líní lidé, je to nesmysl. Není možné, aby někdo se prosadil svojí leností v jakémkoliv oboru, jo? Čili to je nesmysl. Ale často ta aktivita těch politiků se třeba omezuje jenom na to, co je pro ně bezprostředně prospěšné, jo? Ale nedá se, že by byl líní. Jo? I to, když jak si scháníte jak si podporu a někde leštíte kliky, tak vás to taky stojí mnoho hodin práce, jo? Svého druhu práce. Dáme si teď přestávku, 4 hodinky a po 4 hodince budeme pokračovat. Ano. A vy můžete, vážení přátelé, volat nebo psát SMSky na pana doktora Davida Europoslance na 731 720 756, konec konců to číslo už znáte. Takže za 4 hodinky jsme opět zde a budeme pokračovat povídání, a to včetně vašich otázek či případných telefonátů. Tak máme po přestávce, vážení přátelé, a je tady prostor pro vaše dotazy, jak SMS-kami, tak i telefonem. Ale ještě než dostanete možnost vy, tak mám na pana doktora dvě otázky, ke kterým jsme se nedostali. První je, pane doktore, vy jste, pravda, zatím tam český zástupce nebyl v zemědělském výboru, je velmi důležitý, ale vy jako lékař jste v zemědělském výboru. Proč nejste v nějakém tom zdravotním výboru nebo tak dále? Zdravotnictví je v kompetenci členských států, čili zdravotní výbor v pravém slova smyslu není. V tom smyslu, že by nějak zasahoval do organizace zdravotní péče. Aha. Těch důvodů je mnoho. Zejména ten, že rozdíly systému zdravotní péče mezi jednotlivými zeměmi Evropské unie jsou značné a bylo by velice obtížné, jak si je nutit do toho, aby přijali nějaký společný model. Takže to je asi ten nejpodstatnější důvod, ale některé aspekty zdravotnictví jsou předmětem řešení Evropského parlamentu. Týká se to například výroby, zkoušení léků. Existuje takzvaná oblast santé, neboli zdraví, kdy teď jedna z eurokomisařek
je eurokomisařkou pro oblast Santé. Je to asi velmi důležitá oblast, protože tou komisařkou je zástupkyně z Kypru. Aha. A ta oblast Santé se týká veřejného zdraví, to znamená například hygienických podmínek nebo ovlivnění chemickými látkami. A ta oblast patří do kompetence výboru ENVI, neboli výboru pro životní prostředí. No a tam jsou koncentrováni největší fanatici, kteří jaksi ideologicky jsou nejvíc předpojatí. A je to roztomilé, když je posloucháte, protože oni mají takové návrhy třeba, že by se měli zakázat téměř všechny chemické látky, to moc nepřeháním. Nebo si vymysleli dokonce v poslední době, že by měl existovat výbor proti rakovině. Jo, jakože se zakázat rakovinu zákonem. Asi si to tak představují. Oni říkají, že prostě rakovina je zlo, že přibývá lidi, kteří umírají na rakovinu. Ono totiž je obtížné jim říci, že jaksi s věkem přibývá riziko onemocnění s houbnými nádory a že prostě člověk na něco zemřít prostě musí. Takže tím, jak se prodlužuje lidský věk, tak tím paradoxně jaksi přibývá podílu těch, kteří zemřou na zhoubný nádor. Samozřejmě, že je vhodné se snažit, aby lidé neumírali na onemocnění, na kterým je možno zabránit, ale prostě je to pěkné, protože všichni jsme proti rakovině. Já neznám nikoho, kdo by tedy podporoval zhoubné nádory, čili oni mají pocit nesmírně pozitivní práce, když vystupují proti nádorům. Jo, to je úžasný přece. To je. Teďka se mě telefonát, musím vždycky nechat pana doktora domluvit, takže až budete chtít, můžete zavolat znova. Já mezi tím vemu dotaz SMS-kou. Dobrý večer, pánové. V těchto dnech jsem četla strohou informaci, že Evropská komise v původním složení, to co bylo, má mít prodloužený mandát o jeden měsíc, než bylo plánováno. Pane doktore, nevíte o tom něco víc? Děkuji, Iva. Nevím o tom nic. Je to možná proto, že někteří komisaři měli problém být schváleni příslušnými výbory, případně jimi schváleni nebyli a bude potřeba navrhnout jiné kandidáty a bude se opakovat ten proces. Takže schválení jaksi celé komise, všech komisařů najednou, které bylo plánováno na určitou dobu, se do té doby nestihne. Takže asi proto se to odkládá. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Davide. Lubor Pešek z Brna. Zdravím. Prosím, pane Davide, moc krát vám děkuju. Protože na rozdíl od pana Doležela v pátek, vy jste mě teďka tak potěšil. To, co jste teď řekl, já to absolutně neberu jako špatnou informaci a doufám, že teďka to, co vám řeknu, tak že to bude podnět, který byste možná i využili, protože já v tom vidím možnost, jak nás zachránit. Jak jste teďka mluvili o tom, jak probíhá jednání v tom parlamentu, jak se tam schvalují ty návrhy a že oni právě zapletávají dva různé podněty do jednoho a potom vy z toho vypadáte s proměnutím jak vůl, jo, že lidi si říkají, jo, byste hlasoval proti jej, když to bylo dobré. Pojďte to udělat proti ním, použijte tu její blbost proti ním samotným. Proč jim nenavrhnete, dejme tomu nějaký návrh zákona nebo prostě něco? Já nevím, vy se v tom můžete pohybovat, takže vy byste to dokázal nějak líp sformulovat. Ale představoval bych si něco ve smyslu. Souhlasíme s tím, že zákony, že státy V4 budou pro přerozdělení imigrantů do nebo Evropské unie, nebo mezi státy Evropské unie a budeme je tady chtít. Tím, že teda, jak jste říkal, první dvě stránky tady toho, byste tam napsali ty s proměnutím ekosračky, že díky tomu bude větší humanita, díky tomu čápové budou mít oranžovější zobák a takové věci. No ale mezi tím tam napíšete třeba ještě dodatek právě další, že pokud, dejme tomu,
díky té migrantské krizi vzroste znásilnění v té dané zemi o 95%, což u migrantů nebude absolutně problém, tak ta země může odejít okamžitě z Evropské unie. Můžete to použít proti ním. Oni potom, vy budete mít potom v ruce zbraň. Vy jste to nepodepsali, takže vy jste proti tomu, aby jsme přijali ty migranty, tak jako my vám to navrhneme, vy jste proti tomu. A oni byste, kdybyste souhlasili, tak to bude jenom náš prospěch. Pane Pešku, takže to máte sice pravdu, ale tam je jediný problém, pan doktor mi to potvrdí. Na rozdíl od našeho parlamentu, Evropský parlament není ústavodární. On nesmí navrhovat usnesení, on může jenom schvalovat nebo neschvalovat. Je to tak? No, tak jako není to tak, nemůže navrhovat zákony, legislativu, ale může navrhovat vlastní usnesení k některým otázkám, ale samozřejmě já jsem teď navrhl usnesení k situaci v severní Sýrii, nebo nenavrhl jsem usnesení, ale jenom jsem si dovolil navrhnout, aby vůbec bylo přijato nějaké usnesení a ten návrh byl prostě zamítnut. Takže jako to, že si vymyslíte nějaké usnesení, ještě vůbec neznamená, že se o něm bude hlasovat. Nehledě na to, že k tomu může být přijato několik usnesení, které se budou lišit v zásadních věcech a prostě ta vaše varianta může být i hlasována, ale stejně nezíská podporu. Jo? Čili tam no, každopádně, dívejte se, já to jenom teď řeknu a položím teda prostor dalším. Podívejte se, jako já tam nemám takový přehled třeba jako vy tomu rozumíte daleko líp. Protože tak já nemám takový přehled, protože jsem tam 3 měsíce. Jo, říkám, jako tak, tady tímto myšlením prostě, když už jako používají tady takovou to demenci, protože mně přijde absurdní, aby doopravdy se hlasovalo v jednom hlasování o několik různých věcí, to je přece nesmysl, tak abyste to použili proti ním. To je prostě jenom myšlenka, kterou jste mě naplnil, že by se to dalo určitě využít a kdybyste to zkusili, byl bych rád. Tak děkuju a mějte se krásně, naschledanou. Taky, naschle. Zkusí se tomu, že ovšem otázka je, jestli to bude co platné. Tak jako marné návrhy podávat mohu samozřejmě. No. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pane doktore. Různí kandidáti a strany, které navrhovali kandidátky do Evropského parlamentu, tak měli velmi velký vliv na to, jak jsou kandidáti jazykově vybavení. Teď jsem se dočetla, píše paní Zdeňka, že mnozí z evropských poslanců neumí kromě své řeči žádnou jinou. Jak vlastně to probíhá, co se týče jazyků? Je pravda, že Francouzi vůbec neumějí anglicky? Píše paní Zdeňka. No to není pravda, ale takhle z obecnice to nedá, ale je pravda a je to obecně známo, že ve Francii jaksi důraz na vzdělávání v oblasti jazyků není příliš velký, takže ani někteří významní politici vlastně neumějí jiný jazyk než francouzštinu, neboť pořád vnímají francouzštinu jako světový jazyk, což je sice pravda, ale ve srovnání s angličtinou, ale třeba i s němčinou, není tak rozšířený. Takže ty rozdíly jsou velké. Samozřejmě, že někteří poslanci ovládají bezvadně jiný světový jazyk, někdy dokonce i více světových jazyků, ale na většině míst se mluví převážně národními jazyky a mluví tak i ti, kteří dobře umějí hovořit třeba anglicky, tak hovoří národním jazykem. A to mimo jiné z toho důvodu, že všechny ty projevy jsou tlumočeny do všech jazyků poslanců, kteří se účastní příslušného jednání. Až na výjimky, třeba, že je přítomen Estonec a do estonštiny se netlumočí, ale to jsou spíš výjimky. Pokud ovšem se jedná o jednání, které nemá úplně oficiální charakter, nebo o jednání uvnitř politické frakce, tak to už tedy neprobíhá, tam už není tlumočení, protože to je za zavřenými dveřmi, tam tlumočníci nejsou, tak tam samozřejmě
je značně znevýhodněn každý, kdo neovládá tedy pořádně ten jazyk, kterým se hovoří. Takže asi takto. A těmi národními jazyky se mimo jiné hovoří proto, že řada těch vystoupení má charakter jaksi vzkazu k domácímu publiku. Takže když se to natočí na video, tak aby se to rychle dostalo k domácímu publiku a aby tomu tam lidé rozuměli. Pane, když jste ve frakci, kde je velký podíl francouzských poslanců v ID, Marine Le Pen, když máte své jednání uvnitř frakce, tak hovoříte anglicky, nebo jakou řečí se tam hovoří? No, hovoří se anglicky, přestože tedy třetinu tvoří Italové. A Italové skoro, taky od Legia, no. Skoro třetinu Francouzi, Italů je nejvíc. Je tam 11 Němců, tak hovoří se tedy anglicky, no. Dobře, mám tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapele. Zdravím našeho váženého pana doktora a europoslance pana Davida. A chci se zeptat pana Davida, jestli se nebojí toho, že nás začnou za chvíli všechny za to zavírat, jako se dneska stalo v Katalánsku, kde vicepremiéra odsoudili na 13 let jenom za vyhlášení referenda. Děkuju, budu poslouchat. Naschledanou. Naschledanou. No, otázka zněla, jestli se bojím. Já si myslím, bude to možná znít překvapivě, že k tomu všechno směřuje, protože už teď dochází ke kriminalizaci názoru. Ano. Takže některé věci vlastně nesmíte říkat bez rizika sankcí. No a to je první krok, protože ty sankce se mohou stupňovat. Takže není možné otevřeně vyjadřovat některé návrhy, aniž by se člověk tedy nevystavoval riziku nějakých sankcí. To už je dnes. To už je, ano. Co říkáte, pane, to je otázka moje, co říkáte na to, co přijala Evropská komise, a to je to ten institut strpění azylantů, že ho nemá to země, kam on se dostal, i ilegálně, byť by spáchal trestný čin, nejtěžší, tak on nesmí být vyhoštěn. Co tomu říkáte, s tím přišla Evropská komise? No, ono některé ty lidi ani není kam vyhostit, protože není jasné, odkud vlastně jsou. A oni o to nestojí, takže se jaksi zhoda z nich nemá žádné dokumenty. Je to problém, na který si prostě některé evropské země zadělali sami, a si myslím, že my nemáme povinnost, nebo se nebudeme hlásit povinnosti s nimi sdílet problémy, které oni vytvořili. Takže já si myslím, já proti imigraci nejsem. Problém je, pokud ta imigrace je masová a pokud charakter těch imigrantů je takový, že rozvracejí to původní společenství, chovají se netolerantně a nekriticky a bez všech omezení se snaží jaksi prosazovat svoje vlastní zákony. Pro mě jakékoliv no-go zóny jsou naprosto nepřijatelné, protože jestliže se do některých oblastí, například v Stockholmu, bojí švédská policie vstupovat, tak to samozřejmě znamená, že Švédsko ztrácí kontrolu nad dalšími částmi svého území a vlastně pomalu se stane podobným státem jako Afghánistán, kde dosah vlivu vlády končí někde na hranicích Kábulu. Jo? Takže toto je prostě nepřijatelné a musíme tomu bránit všemi prostředky. Jinak já tedy rozhodně odmítám, že bych byl rasista, to v žádném případě, že bych byl xenofob. Slovo xenofobie znamená jaksi strach z cizího, ale strach nebo taková trošku obava z něčeho, co neznáme, je zcela přirozená.
jaksi neznámé předměty a jevy vždycky jaksi vyvolávají určité obavy a je to přirozené, protože nevíme, jakou míru rizika představují pro nás. Takže nejsem jaksi xenofob v tom smyslu, že bych zásadně odmítal všechno, co je cizí, ale myslím si, že je potřeba jaksi být přiměřeně opatrný ke všemu, co je cizí. A myslím si, že naše společnost je poměrně tolerantní, nikdo nemá zásadní problémy s přistěhovalci nejenom z východoevropských zemí, ale například i k Vietnamcům, Číňanům, protože oni třeba mohou být předmětem závisti, nebo tady třeba nakupují pozemky, nemovitosti a podobně, ale u nás je respektováno, když je někdo pracovitý a dosahuje úspěchu nějakým soustředěným úsilím, což tedy u těchto národů většinou tak je. A takže jsem se opakovaně setkal s tím, že přišla Vietnamka s malým dítětem na poštu a všechny ženy, které tam stály ve frontě, tak si ho chtěli pochovat a byli z něj jako naprosto nadšený. A ta Vietnamka byla trošku v rozpacích, jako, protože tady nežila dlouho, zřejmě neuměla dobře česky, ale jako strpěla to a by bylo vidět, že ani ti lidé prostě na venkovské poště necítí žádnou zášť k někomu, kdo je nám kulturně poměrně vzdálen, pokud respektuje pravidla, která tady platí a pokud se chová přijatelným způsobem. Další telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane kapele, Václav Odráška z Plzně. Já bych tak nějak k tomu xenofobismu a něčemu takovému poznamenal jedno. Mám rád takovýto můj dům, můj hrad. Moje země je moje země. Jestliže někdo ke mně jde, musí být ten, koho já přivítám. A ne, aby mi lez do baráku jako hovado. Děkuju, to je můj názor. Ano, naschledanou. Zrovna si by se to říct taky to, že pokud sem k nám někdo přijde jako host, tak se musí chovat podle našich norem. Ano. A pokud se chce chovat jako dobyvatel, pak není host, ale vetřelec. Ano, je to tak. Tomu není co dodat. Není co dodat. Další dotaz je SMS-kový. Zdravím do studia. Co říkáte na informaci pana Okamury, že dnes se dohodli lídři ANO a ČSSD, že podpoří výroční zprávy České televize? Z hlasy demobloku mají většinu. Podle mne je to výsměch občanům. A neskutečná zbabělost za situace, co předvedla rada ČT a ředitel na semináři s poslanci. ČT má nevyvážené zpravodajství, začerňuje smlouvy, ředitel má konflikt zájmu a tak dále. Jak se můžeme bránit proti této nehoráznosti? Prosím o názor oba pány. Děkuji a přeji vše dobré. Hana z Jižních Čech. Tak, pane doktore. No, bránit se nemůžeme bezprostředně, ale tady vrčí telefon, tak já ho odložím. Bránit se sice bezprostředně nemůžeme, ale pokud shledáváme televizní vysílání nevyváženým a pokud politické strany neuznávají, že to vysílání je nevyvážené a pokud to pokládáme za důležité, no tak takové strany bychom příště neměli volit. Bezprostředně se s tím dělat nedá, protože jsou to lidé, kteří byli řádně zvoleni, jsou jaksi zástupci značného podílu hlasů, no a jednají tak ze zjevného důvodu, že se obávají pomsty, že bude vyvolána opět nějaká televizní krize a že oni by se mohli stát jejími mediálními oběťmi, takže by na ně bylo útočeno, protože mají výhrady k televizi, tak televize jako šestá velmoc, jako média, by tedy zneužívala svého postavení a vlivu na veřejnost a útočila by na ně. Tak my se tomu chtějí vyhnout, tak
tak jak si televizi podporují, jakkoliv je zřejmé, že tedy je nevyvážena. Já jsem nedávno byl pozván do televize, takže nemohu říci, že bych byl jako úplně ignorován, ale jedno je, zda tam mohou hovořit lidé z různých politických stran, a druhá otázka je, zda ty komentáře jsou vyvážené a zda je tedy vyvážený výběr těch zvaných hostů a výběr otázek, které jsou řešeny. Protože i otázky můžou být tendenční samozřejmě, protože je celkem jasné, že když se ten diskutující dostane do defenzivy, tak to vždycky vypadá líp, než když on je pánem diskuze. Je to otázkami pokládanými, ale zeptám ještě paní Haně z Jižních Čech, odpovím. Obrana, správně jak řekl pan doktor, neexistuje. Obranu máme ve volbách. Jenom ve volbách, abychom si zvolili takové strany, které budou chtít udělat to, co navrhuje třeba například o SPD, a to je zrušení koncesionářských poplatků a převedení České televize pod přímou správu státu jako rozpočtovou organizaci, kde by nemohla hospodařit se všemi penězi, protože teďka hospodaří se 7 miliardami a jak vidíme, zákon 106 o svobodném přístupu k informacím nic neříká, začerňují smlouvy, jsou tam střety zájmů a malé domu a to je jediná možnost, jak zamezit tomuhle tomu, a nebo druhá možnost, pane doktore, aby se Česká televize a všechny ostatní televize spoplatnily jako placené kanály, jako to máte na satelitu, a aby dostávali ty televize, které jsou poslouchané, které dostávali peníze, a ty televize, které poslouchané nejsou, aby neměli nic, aby lidi neplatili. Kdyby si sami lidi rozhodli svými poplatky, koncesionářské poplatky zrušit a platit ty jednotlivé televize. Já třeba Českou televizi vůbec neposlouchám, no tak bych ji, ale přitom musím poplatky platit, tak bych to dával třeba televizi, já nevím, Barandov, a ne České televizi. Pak by se jasně ukázalo, jak která televize je oblíbená a jak která televize by si mohla hospodařit s těma penězmi, jak chtěla. No, já bych řešení viděl hlavně v lepší kontrole obsahu vysílání, což samozřejmě způsob volby Rady České televize neumožňuje, neboť samozřejmě ti, kteří jsou tam zvoleni, tak jsou voleni podle toho klíče, aby tedy vše zůstalo při starém. Tu a tam pronikne někdo, kdo je rebel a má výhrady, ale to jsou spíše výjimky. Je to určitá forma korupce samozřejmě, ale existuje možnost sledování vyváženosti programu, to lze provádět, dokonce se to i provádí, nicméně ta média, pokud mají k dispozici takové údaje, tak jich jaksi nevyužívají k tomu, aby zlepšili vyváženost jaksi vlastní produkce. Je to tak, ono to je s tou televizí těžké, každopádně to, co se tam děje, a hlavně tam se zjistilo, to pan Foldina o tom psal, jestli si to nečel, a vy jste to tam uveřejnil na vašich stránkách, takže to určitě víte, na Nové republice to vyšlo ten článek, tak je to něco příšerného. Takže další telefon, SMS-ka. Pane doktore, server Česká justice napsal, že ten institut strpení musí být zavedený u nás a i člověk bez nároku na azyl má mít práva uprchlíka, píše a zdraví Karel z Prahy. To je přesně ono využití Lisabonské smlouvy. No, ono to jde ještě dál. Jako když už jsme tady hovořili trochu o zemědělství, tak část těch prostředků, které až dosud byly věnovány pro podporu zemědělství, už i tak dosti nevyváženou, protože dostáváme čtyřikrát méně, naši zemědělci dostávají čtyřikrát méně než zemědělci třeba v Holandsku, Belgii, Německu, Francii, i když o něco více než třeba v Pobaltí.
prostě je to hodně nespravedlivé, takže se nedá hovořit o nějakém volném trhu, to je směšné za těchto podmínek, kdy stát nesmí zasahovat, ale zasahuje Evropská unie tím, jaké dává dotace, tak 10,5 miliardy z těchto prostředků na zemědělství se má převést na podporu migrace. 10,5 miliardy je asi 260 milionů korun, jo, což 10,5 miliardy je 26 miliard. Je 260 miliard. 260 miliard, já jsem se spletl o tři zády, jsem nějaký nesoustředěný, tak 260 miliard je asi čtvrtina nebo pětina rozpočtu České republiky na rok. Jo. Čili to nejsou žádné drobné na podporu migrace. Čili je tady snaha podporovat další migraci a vedle toho se pracuje na zřízení Evropské migrační agentury, která rozhodne, kdo bude uznán jako migrant, který má zůstat v Evropské unii, a když už je v Evropské unii, tak se může usadit kdekoliv a volně cestovat. A protože o naši zem, vzhledem tedy k nedostatečným sociálním podporám, je malý zájem, tak se tlačí na to, aby všechny země byly povinny těm migrantům platit stejně vysoké podpory, takže tyto podpory by výrazně přesáhly u migranta, který v životě nepracoval, částky, které dostávají důchodci, kteří pracovali celý život. Ale nejenom důchodci, pane doktore, i mnoho pracujících, protože podle už současně platných norem mají imigranti, kteří u nás získají právo azylu, tak mají nárok na 21 tisíc korun měsíčně na osobu. A tohleto jsme si zjišťovali ještě minulý volební období poslanec. Já jsem neříkal, že jenom důchodci, já jsem říkal důchodci. Důchodci, to je úplně jasné, že to je dvojnásobek. Ale tohleto už je teď uzákonění a ještě tam, když poslanec Soukup, Zdeněk Soukup za ANO, v minulém volebním období, když si to nechával od úřadu práce poslávat, tak tam bylo minimálně 21 tisíc korun. Takže ti migranti, kteří se například už teď usazují tady na Kladně, jsou ubytovny, kde jsou migranti, potom jsou někde v Přerově na Moravě, v Havířově, myslím. Na spoustě míst. Tak ti lidé, aniž by tady cokoliv v státu odvedli, dostávají 21 tisíc korun na osobu. Ano. Jo. A člověk, který tady žije celý život, 45 let odvádí daně, tak dostane větší polovinu. Ano. Je to paradox. No to je součást ideologie, podle níž mají všichni právo na všechno a žádná odpovědnost kromě není. Kromě Evropanů, ale kromě domorodců Evropanů. Tak, my na to nemáme právo na 21 tisíc měsíčně. To nemáme, ale můžete se přistěhovat do Afriky. To bych viděl, že by mi tam dali tyhle ty peníze. Afrika není členem. To by vám nedali, ale můžete se tam přistěhovat. Můžete se přistěhovat, ano. Takže budeme na další otázku. Dobrý večer. Takže s nadsázkou lze, pane doktore, říci, že jste profesně vlastně na pravém místě. To se člověku ani nechce věřit, jak to tam probíhá v Evropském parlamentu. To je konec. Jak vidíte dnešní situaci ve Velké Británii? Děkuji za odpověď a hezký zbytek večera. Marian K. Severní Morava. Tím, že jste ve své profesi, takže jsou tam ty fanatici, to jsou svým způsobem blázni, duševně nemocní, takže to je vaše profese. Tak, může to být porucha osobnosti, ale těmi se zabývá psychiatrie, tak z hlediska spíš soudního znalectví, protože se to léčit nedá. No. Ale pro terapeutickou praxi taková diagnóza celkem není moc užitečná, akorát, že nemůžeme očekávat úspěchy, žádné v léčení. Pokud se jedná o Británii, tak dnes tedy přednesla královna jaksi stanovisko, které bylo
navrženo vládou, kde se tedy trvá na odchodu z Evropské unie do 31. října. Ano. No a uvidíme, co se stane, protože se může stát také to, že parlament ve Spojeném království jak si toto stanovisko odmítne. A co by se stalo? Já jsem měl dojem, že parlament si se může přijímat všechno možné, ale konečné slovo má královna. Já nejsem znalec systému, ale byl jsem informován v tom smyslu, že toto je návrh vlády, který královna pouze čte a parlament potom jak si bude rozhodovat. Nikdo tedy definitivně nespochybňuje, že proběhlo nějaké referendum a měl nějaké výsledky, ale je snaha prostě oddalovat to řešení s tím, že samozřejmě z nedohody je obviňováno Spojené království. Samozřejmě, že ta nedohoda může také vypadat tak, že odmítáte nepřijatelné návrhy. No a tím vlastně vás mohou označit za někoho, kdo se nechce dohodnout. No tak já se taky nechci dohodnout na tom, co je pro mě jednostranně nevýhodné. No takže uvidíme. Já si spíš myslím, že dojde k oddálení a že se dál bude jaksi předvádět, jak se Británie, jak se Spojené království nechce dohodnout. A to mimo jiné proto, aby to bylo jaksi varováním pro občany jiných států, aby se teda nepokoušeli se dostat do takového nejistého postavení. Já ještě bych tomu dodal. A že nejvíce bojí toho, že se nic podstatného nestane. Nestane. Já bych dodal, že lejbristi tvrdí, že budou usilovat o odložení, další odložení, i když Evropská komise to už chtěla odmítnout, už odmítla jednou. S tím, že by chtěli znova vyvolat referendum a doufají, že by bylo opačným, že by dopadlo opačně, to znamená pro zůstání v Evropské unii. Ale podle některých lidí, kteří nám píší z Anglie, tak navíc tam některé ty média píší, že těch lidí, kteří jsou pro Brexit, přibylo. No, když vidějí to zdržovací taktiku, že jich ještě přibylo. Nicméně je to směšné, protože Theresa May 2 roky dělala všechno pro to, aby to prodlužovala, ten odchod té Anglie. No, to nemohu ani potvrdit, ani vyvrátit, protože nevím, co přesně dělala. Uvidíme, jak to tam dopadne. Ale máte naprostou pravdu, Evropská komise schválně na tu Británii hází toho zlého psa, aby odradila všechny ostatní státy, aby si to rozmysleli, ale já se zeptám, tady mám ještě sice jednu otázku, ale teď se zeptám teď. Já, pane doktore, jak vidíte vy možnost, že by se pokusila V4 jako souručenství, jako nějakého svazek suverénních států, vystoupit z Evropské unie? No, to samozřejmě v tuto chvíli nepřichází v úvahu, protože Polsko patří k zemím, kde je největší nadšení pro Evropskou unii. Ze všech států Evropské unie patří k těm, kde je to nadšení největší. Já bych řekl, že patří pro Američany. To se vzájemně nevylučuje. A Američani nejsou příznivci Evropské unie. No to se vůbec nevylučuje. To s tím nějak nesouvisí. Tak jak si Poláci již staletí nenávidí Rusy. Ano, a v Američanech jak si vidí spojence proti Rusku. Ano. Což samozřejmě hrozí vypuknutím 3. světové války a to neříkám v žertu. To je ta současná situace nebezpečnější, než byla karibská krize. Ano. Protože vzhledem jaksi k rychlosti možnosti zahájení těch operací a když vidíme, jak dlouho trvá nějaké diplomatické řešení, tak i nahodile vypuknuvší konflikt by bylo velmi těžké zastavit.
běžnými prostředky, protože na konzultace prostě jsou minuty, čas, to nepřichází téměř v úvahu, či žijeme ve velmi nebezpečné situaci. Já bych se vrátil k té otázce. I na Slovensku výrazně převládají občané, kteří jsou přesvědčeni, že Evropská unie je pro ně požehnáním. Takže nejskeptičtější je Česká republika. Maďarsko. S tím Maďarskem si nejsem teď úplně jist, jak je to s Maďarskem. Myslím, že taky většina obyvatel Maďarska je pro setrvání v Evropské unii. Jestli si dobře pamatuju tu statistiku, kterou jsem četl před nějakými týdny. Takže to celkem nelze očekávat. Já si myslím, že nicméně je vhodné poukazovat na tom, kam teda to jednání Evropské unie směřuje a jestli ta perspektiva, ke které směřujeme a která je stále zřejmější, je tedy pro nás přitažlivá nebo nepřijatelná. O tom bychom měli hovořit, protože vyjadřovat vztah k něčemu, o čem máme málo informací, je takové naivní. Ještě ale my se bojíme, tady většina Čechů, a díky sociálním sítím a internetu to vidíme dnes a denně na obrazovkách nebo na monitorech počítačů, když vidíme, jak to vypadá v západní Evropě a když vidíme, co se blíží k nám, protože se to pomalu přibližuje, tak ten strach, oprávněný strach z té vymlny a dneska tam ten týden, nebo minulý týden, dneska pondělí minulý týden, minister vnitra Horst Seehofer prohlásil, že německé tajné služby očekávají větší vlnu migrace než v roce 2015-16. A to tam přišlo 1,5 milionu migrantů jenom do Německa a podle zdrojů z Německa už oni oficiálně přiznali 7 milionů migrantů. Takže, pane doktore, tak položme si otázku, k čemu takový stát je, který není schopen zajistit vlastnímu obyvatelstvu takovou základní jistotu, jakou je tedy zachovávání vlastních zákonů, protože ani v Německu není jaksi nelegální příchod, zůstává stále ještě nelegálním příchodem, i když se snaží to změnit a legalizovat ty příchody, které doposud byly nelegální. Ano, ale co s tím můžou ty lidi dělat? No, je to důkaz slabosti státu. Stát je označován za něco nepřátelského občanům. Je to absurdní, protože si občany může něco chránit, pak je to stát a nikoli oni sami jako jednotlivci. A pokud se tedy trvá na slábnutí státu, tak se současně s tím jaksi inherentně schvaluje to, že stát je bezmocný a nemůže pro své občany nic udělat. Takže já si myslím, že v těchto oblastech, to je v oblastech bezpečnosti, je potřeba autoritu státu posilovat. No, ale to by musela být posílena moc policie a pravomoce policie a ta se omezuje. Například ve Francii mohli těžkoděnci a policie proti protestujícím žlutých vest používat gumové projektily proti rabujícím a zapalujícím auta migrantům nesměli používat střelné zbraně. Takže proti svým lidem. Ale ano, to není zákon, to je rozhodnutí nějaké nadřízené složky. Ano, přesně tak. Ano. Tak máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, mohu položit dotaz pan Davidovi? Ano, můžete. No, pane Davide, já tady vypnu rádio si a jak to tam snášíte v Evropském parlamentu, váš hlas zní hrozně unavený, takové, jo, prostě, jakým jazykem mluvíte a takhle, no a četl jsem samozřejmě na vašem webu Svobodná republika článek, jak čete o turecké invazi a bylo to až moc možná přestřelený, i pan Vyvadil vás tam kritizoval, tak nějak, jestli k tomu můžete zaujmout postoj. Já jsem si osobně říkal, že to je nějaký ten následek toho prostě tlaku, toho, jo, prostě bruselského prostředí a šivanství, jo, jestli takhle obecně, ještě pokud je čas do té
9. Je to, je to na poslední dotaz, ano. Ano, děkuji. Takže dobrou noc a poslouchejte rádio. No tak pokud je o hodnocení, se kterým se setkávám, tak je mi řečeno, že působím klidně a vyváženě a někdo to interpretuje tak, že působím unaveně a ospale. Možná, že jako obojí je pravda. Pokud se jedná tedy o to mé stanovisko k útoku na Kurdy, tak řada těch komentářů, které zdůrazňují byly anonymní, tak byla jaksi toho názoru, že Kurdové si za to mohou sami, že nikdo nemá rád a že je úplně v pořádku, že Turci na ně útočí. No to jsou stanoviska, se kterými se ztotožnit v žádném případě nemohu. A pokud mi tam pan Jiří Vyvadil jako napsal, že ničemu nerozumím a že je to tak a tak, no tak pan Jiří Vyvadil má prostě jiný názor a způsob, jak ho prezentoval, se mi zdál být výrazně arrogantní a byl to jenom tedy jeho subjektivní názor. Já si myslím, že je potřeba respektovat, že Kurdové jsou tedy svébytným národem, který má tradici, patří k takzvaným starým národům ve srovnání s Araby nebo těmi turkickými národy, kteří v té oblasti žijí déle než tyto národy, které tam přišly historicky později. Teda Arabové a turkističky národy přišly později než Kurdové, ano, tak aby to bylo se řečeno. Ano, přišly později než Kurdové, že tedy Kurdové mají nárok na ochranu na svém území, že nemáme akceptovat uplatňování síly, to, že tedy Erdogan útočí a my na to jenom hledíme, myslím my jako Evropa, protože nyní tedy hovořili někteří politici evropští v tom smyslu, že se má zrušit dodávka zbraní Turecku, ale Turecko je tedy vyzbrojeno velmi silně, je to druhá nejsilnější armáda v NATO a jedna z nejsilnějších na světě. Já prostě to takto nevidím. Jo. Přesto jsem byl kritizován jako rasista jednou Kurdkou ze strany Die Linke, která jako řekla, že vlastně my jsme ve frakci z AFD, které je proti přistěhovalcům, a ona, že je přistěhovalec a tudíž jako se to vztahuje i na Kurdy. Já si myslím, že také to není. Pokud samozřejmě ti přistěhovalci respektují zákony té země, kam se přistěhovali, tak ani AFD proti tomu nic nemá. Samozřejmě pokud začínají jaksi zavádět svoje pořádky a snaží se jaksi ovlivňovat dosavadní zvyky a normy, tak je to problém. Takže já to tady řeknu otevřeně, já jsem byl z té skupiny, která se sešla, aby hájala Kurdy, jsem byl vykázán, protože jsem prý ve frakci, která je fašistická, takže moje stanovisko k těm, kteří mě vykázali, je, že jsou to buď to blbci, anebo jsou to lidé, kteří podléhají jaksi názorům a tlaku blbců. Jinak se na to dívat nemohu, zvláště když asi za měsíc u mě jako poslance Evropského parlamentu nastupuje stážistka, která je Kurdka. Jo, jako já, jestli jsem rasista, tak potom už každý. Takže já toto stanovisko pokládám za nepřijatelné a ty lidi pokládám za hlupáky a lidi, kteří již názory jsou formovány jakousi stupidní ideologií. Takže máme po 9. hodině, pane doktore. Náš pořad je u konce. A děkuji za pozvání. Ještě bychom se toho měli bavit dlouho, ale už čas pokročil. Ano. Takže ještě jednou děkuji i za přítomnost tady ve studiu, protože to je vždycky lepší. A já se zase za nějaký čas, až budou se nějaké nové informace z Evropského parlamentu
ozvu a velice rádi vás tady přivítáme. Děkuji. Ještě jednou děkuji a přeji šťastnou cestu a hlavně poslední otázka. Pane doktore, jak to tam vůbec v tom Štrasburku a Bruselu snášíte? Když to vidím, kolikrát ty tupce tam. No, stále ještě to vnímám jako překvapující. Těžko se s tím vyrovnávám. Divím se tomu, že něco takového možné. Protože jsem sice byl v českém parlamentu před 20 lety, ale jak jsem už tady řekl, ta úroveň demokratického rozhodování tam je na podstatně vyšší úrovni, než co vidím v Evropském parlamentu. No ale hlavně poslanců je tam 750 a budov je tam dlouhá řada, samozřejmě jednacích místností a různých orgánů a úřadoven a podobně je tam spousta. Takže kdybych neměl asistenty, kteří to prostředí znají, tak bych ani netrefil často do jednací místnosti. Je to otázka nějaké doby, než se tedy zorientuju v tom prostředí. Tak jo, děkuji moc, já vám přijdu hodně v silný nervy na to. Děkuji. Takže vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání s panem europoslancem doktorem Davidem všechno. A my si teď pustíme na závěr krásnou písničku Hnejí. Předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a doufám, že se vám budou další pořady líbit. A odsud ze studia Beta se s vámi já i pan doktor David loučíme. Dobrou noc. Dobrou noc.